Naprostá špička mezi smartfony začíná mít pro rok 2018 ucelenou podobu. Aktuálně ji doplnilo i LG G7 Thank You, což je vlajkový model výrobce lákající na povedenou zadní stranu, kvalitní displej, výkonné vnitřnosti nebo duální fotoaparát. Dobrým zvykem u LG je také příjemná cena. Dokáže novinka od LG zatopit zavedeným velikánům? To se dozvíte v právě začínajícím videu a samozřejmě také psané recenzi na mobilenet.cz. V loňském roce dokázalo LG vcelku překvapit s originálně vyhlížejícím modelem G6. Pro letošní rok už jihokorejský výrobce tolik odvahy nenašel. Začněme ale pozitivně. Zadní strana se povedla, především v námi testované světlomodré barvě, která je lesklá a ve slunném počasí vrhá líbivé odlesky. Ruku v ruce s tím přitahuje otisky prstů. Ty však v okamžiku vyřešíte společně s dodávaným hadříkem. Cenu za originalitu si však LG nezaslouží. Obdobně vypadají například modely P20 od Huawei. Čelní strana je již obyčejná tuctovka, kde se LG uchýlilo k výřezu v displeji a snadno si jej spletete s mnohou jinou konkurencí. Je to obrovská škoda. Obraťme ale list. Novinka je velmi dobře zpracována, perfektně padne do ruky a to přesto, že je samozřejmě skloněná s kovovým rámečkem. Příjemně tenký profil a také hmotnost, kdybyste hádali méně než udávaných 162 gramů. Málo která jiná letošní vlajková loď se drží tak pohodlně jako LG G7 Thank You. V celku dobře jsou rozmístěna též tlačítka. Nejvíce využívané odemykací tlačítko po pravém boku by sice mohlo být o něco níže, ale lze si na to zvyknout. Levý bok je nezvykle demovém hned 3 kláves. 2 regulující hlasitost, 3. spouští Google Asistenta. Nevyužíváte jej? Smůla. Tlačítko nelze deaktivovat ani přenastavit. Vřele díky LG. Pochvalu si výrobce zaslouží, že na spodní hraně se nachází nejen USB-C konektor, ale i klasický 3,5 mm jack. Pak věřte mnohé konkurenci, že už se tento konektor nikam nevešel. Očividně to jde, když se chce. Horní hrana ukrývá klíčkem umístěný šuplíček, kam umístíte paměťovku a nano SIM kartu. Velmi solidní zpracování je umocněno odolností proti vodě a prachu. Již víme, že displej má výřez. V nastavení jej můžete částečně skrýt, či naopak po straní části výřezu různě zbarvit, čímž je samozřejmě zdůrazníte. Vše je v úzovkách hrozně super, ale výřez nikdy nezmizí. Smiřme se s tím. Samotný 6,1 palcový IPS displej se totiž výrobci zatraceně povedl. Má jemné rozlišení a obrovský rozsah jasu. Základní nejvyšší úroveň lze dočasně ještě zvýšit a čitelnost na slunci je až nečekaně skvělá. Upravit si dále můžete podání barev, hodí se i zmenšení obrazu k jednomu z rohů. Co se samotných rohů týče, lze upravit i míru jejich zaoblení. Skvělé. Potěší možnost odemknutí a uzemknutí telefonu poklepáním. Navzdory tomu, že jde o IPS display, nechybí funkce Always On, která dokáže informovat o zmeškaných událostech. V nastavení si můžete vybrat, jaké události, případně jaké hodiny na Always On display uvidíte. LG svůj nejlepší telefon vybavilo jen jedním reproduktorem. Ten hraje extrémně nahlas a pomáhá mu funkce Boombox, kdy je využíváno celé tělo zařízení k navýšení hlasitosti. Výsledkem je spíše nepříjemný pocit v ruce a rezonance. Dva klasické reproduktory LG rozhodně nahradit nedokázalo. Pro efekty však můžete nechat rozblikat diodu do rytmu hudby. Je to peckový. Dále se můžete spolehnout na kvalitní výstup do sluchátek, včetně HiFi Quad převodníku a velmi dobře hrají dodávaná špuntová sluchátka. Baterie s kapacitou 3000 mAh si sami nevyměníte, což je možná škoda. Výdrž totiž není tím, čím by se G7 Thank You mohlo chlubit. Výdrž se pohybuje v tradičním intervalu ráno-večer, více nečekejte. Alespoň, že baterii dobijete za hodinku a čtvrt, případně i bezdrátově. Vlajková loď nemůže zklamat hardwarem, takže buďte nároční. Procesor Snapdragon 845 a 4GB operační paměť vás nenechají na holičkách u jakékoliv hry. Operační paměť telefon využívá stále z více než 80%, za což výrobce opravdu chválíme. Pro vaše data je pak připravena 64GB interní paměť a slot pro paměťovou kartu. LG sáhlo k poměrně masivní nadstavbě nad Androidem 8.0 Oreo. V současnosti jde již spíše o výjimku, neboť ostatní výrobci jdou naopak směrem k čistému Androidu. Nadstavba od LG není vyloženě špatná. Například zcela ruší menu a všechny aplikace jsou rozprostřeny po pohotovostních obrazovkách. O něco jednodušší by možná mohlo mít nastavení, kde je až nezvykle mnoho položek rozdělených do 4 záložek. Po pár dnech si však lze zvyknout. Důležité je, že se velmi povedla optimalizace. Prostředí si můžete zabezpečit například otiskem prstů, čtečka funguje bleskově a má místo na zadní straně.
LG produkuje již tradičně kvalitní fotoaparáty a vysoké ambice má i G7 ThinQ. Na zadní straně se nachází hned dva 16-megapixelové fotoaparáty se světelností f1.6, respektive 1.9. Fotoaparát blíže čtečce otisků prstů je klasický, ten dále je širokouhlý a do záběru se vám vmístí mnohem větší část scény. Patrný je již efekt rybího oka, však nijak výrazně. LG se může pochlubit optickou stabilizací, laserovým ostřením a přisvětlovací LED diodou. Samotná kvalita snímků je velmi dobrá. Fotografie jsou ostré po celé ploše i barevně věrné. Přímo do aplikace fotoaparátu, která je mimochodem trošku lenivější, je implementovaná funkce Google Lens, která dokáže rozpoznávat objekty či produkty a vyhledat relevantní informace. Novinka od LG je vybavena také umělou inteligencí, stačí zapnout patřičný režim. V daný moment se telefon snaží rozpoznat cokoliv, na co namíříte fotoaparát. A můžeme říci, že se mu to vcelku daří. Nejde tedy jen o to, že nastaví fotografování krajiny, když hledíte do dálky. Rozpozná například dveře, okna, lidské ruce, nohy, stromy, trávník, květiny, skleničku a podobně. Pakliže si není jistý, volí obecnější slova či materiály, ze kterých by objekt mohl být vyroben. Čelní kamerka se nachází ve výřezu, disponuje 8 megapixely a slušnou obrazovou kvalitou. Samozřejmostí je nepřeberné množství různých efektů a nastavení pro krásnější tvář a ve výsledku samozřejmě líbivější selfies. LG G7 ThinQ je v podstatě klasickou vlajkovou lodí, která na první pohled zaujme svou zadní stranou. Na ten druhý již rozpoznáte, že nejde o příliš originální smartphone. Klasické tvary a především výřez v displeji. Výbava je velmi dobře namíchaným koktejlem, nechybí v ní v podstatě vůbec nic. Telefon velmi dobře funguje a bude dobrým parťákem i pro toho nejnáročnějšího uživatele. Nové G7 hraje do karet cena pod 17 000 korunami. Ta by mohla pomyslné misky vah převáhnout na stranu LG. Konkurence je totiž vcelku nemilosrdná. Sáhnout totiž můžete po HTC U12+, které je sice o 3000 korun dražší, avšak má lepší hlasité reproduktory, displej bez výřezu či unikátní funkci Edge Sense. Postrádá však na druhou stranu 3,5 mm jack a má slabší výdrž. Chybu neuděláte ani z Xperia XZ2 od Sony, pakliže vám nevadí o něco menší displej, je pouze o 1000 korun dražší a má opět lepší reproduktory či zajímavější vzhled. Na druhou stranu jí opět chybí 3,5 mm jack a hůře fotí. Výbavou může konkurovat i Huawei P20 Pro, který ještě o něco lépe fotí, avšak je již o 4000 korun dražší. Blízký konkurent, opět co se výbavy týká, je Samsung Galaxy S9+. Zdánlivě podobné modely však rozděluje cena. Samsung je bez jakékoliv akce aktuálně o 7,5 tisíce korun dražší.